tamhle na tom kopci velikým je obrovský moravský hrad Buchlov. Tamhle je kaple svaté Barbory, kde jsou ostatky pánů, který žili tady na tom hradě Buchlov. Dneska jsme navštívili hrad Buchlov, který pravděpodobně založil Přemysl Otakar první, píšou příručce. V první polovině 13. století. V první polovině 13. století hrad Buchlov. Tak pak vám vemu ty měcky. Jsme v hradním sklepení a tamhle mají nádherné obrazy na dřevě. Pojďte se podívat. Tenhle je pěkný. Pan cyklista. A tady zase stará myslivecka. Tak to jsme v hradním sklepení. A taky se tu na hradě Buchlov kouří z tamhle takový údírny, který mají nějaký uzený klobásky, krásně to tu voní. A taky prší trochu. Tady se stoupá nahoru takovýma strašnýma schodama tamhle a pak se vyleze nahoru. Tak jsme vystoupali tady nahoru na ten hrad, na nejvyšší bod hradu Buchlov, tady na tu věž. A teď vám ukážu, jaký jsou tady nádherný výhledy z toho hradu Buchlov. Tady je nádherný výhled do kraje z toho hradu Buchlov, to tady vidíte. A ta na všechny strany krásný výlet. Tak to jsme byli na hradě Buchlov, tady jsme si prošli mnoho komnat s krásným, s krásným projevem pana průvodce. Moc se nám to tam líbilo a chtěli jsme si tady dát klobásu uzenou a oni už ji neměli. Jinak je to tu moc hezký.